Takže nazdárek lidi, já vás vítám konečně u nového videa. Dlouho jsme se neviděli, dlouho jsem nevydával videa, tak jsem se rozhodl, že konečně vydám nějaký video po dlouhé době. No tak jako, no, já jsem se napojil na tuhle hru po dlouhé době a vidím, že jako, ty vole, můžete mi prosím napsat do komentářů, co se tu sakra změnilo? Protože já jsem to dlouho nehrál, ale chtěl bych vám, jako, já jsem to jako hrál, ale nenatáčel jsem to. Za to se moc omlouvám. Ale pak jsem jako to nějak přestal hrát, ani nevím jak. Ale chci vám trošku jako ukázat moji bejsku, jo. Tak, tady konečně mám svýho prvního Infinita. Ty vado. A prostě já jsem úplně happy. Tady mám nějaký jako divtivé, prostě já jsem úplně strašně jako šťastný. Za tu dobu jsem získal hrozně moc jako to vzácné věci. A dokonce tu mám pořád toho našeho, jak jsem natočil naše první video z tady té hry a vykraftil jsem ho. Tak když jsem říkal, že to je hrozně moc, ale tenhle Infinity dává hrozně moc. 38 milionů za sekundu, že to je hrozně moc a koukněte se, kolik mám peněz. To je dohromady nějakých delionů, co to je, sakra. No prostě já jsem úplně strašně jako šťastný, jo. Takže napadlo mě, že v dnešním videu bychom se no, já tu mám jako hodně jako plánu, jo. Dokonce jsem získal tenhle štít, což je úplně super na něm. A myslím si, že bychom mohli jít udělat, já vám to ukážu. Tak, lidi, jsme tu, takže ještě máme na to minutu. Takže my si tu hezky mezi tím počkáme. Tak, už to máme, takže jdem na to. Tak já to zase zrychlím, protože to by trvalo věčnost, než to udělám. To si děláš srandu. Tak já to tady dělám jak blbec. Cože? To si děláš srandu. Ty si ne. Hej, to si děláš prdel. Ale proč? OK, lidi, jdem to udělat znova, protože já nevím, co se tomu prostě stalo. Ale hej, dřív to bylo, že když si to ještě jako nestíhal, tak si měl ještě třeba na to třeba 15 jako prostě sekund. A ale proč to odstraň? To si děláš. OK, lidi, dokončil jsem to, takže to jdem udělat. Dal jsem tam 6 brainotů, takže uvidíme, co mi to dá. No jelikož se mi moc nedařilo, tak jsem se rozhodl, že půjdu tradit. Tak lidi, tady jsem teda vzal nějakýho toho divtive a ach jo, já na to nemám štěstí. Tady nějaký typ jsem dal prostě trade a prostě, já nevím, tady jsou samý nubáci, prostě ona mi to jako, prostě chtěla po mně, no vy to vidíte. Jelikož vy víte, že já nemám štěstí, tak mě napadlo, že dám nějakého divtive do machiny, abych měl novýho. Takže já si myslím, že dobrý brainoti, tak by se na něj mohli hodit určitě sumo. Takže my tu vezmeme, nesmíme s žádnou mutací, jo. Takže vezmeme tu třeba Larila a Pipicorny. Tak, a dáme to tam. 1, 2, 19 bilionů? Tak moc, OK. Co to? Co to je? 10 milionů? Cože? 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 Jako mám Infinita, ten mi vydělává víc, ale to je můj divtive, který vydělává nejvíc. Cože? Ne.
Oh můj bože. A ten je extrémně jako hezký, jako hustý. No to si děláš, můj bože. To si děláš. Tak, ještě zkusíme teda tohle medvěda. Zkusíme třeba Pipi Kiffy. A vezmeme tu, ne, to je z mutací, to ne. My nesmíme s žádnou mutací přepad. Tu mutaci, tak by nám to mohlo změnit a to my nechcem. Raz, dva. Počkej, to si děláš srandu 30 bilionů? Bože, já to hrozně utrácím. Tak ukáž. Můj bože. Wow. Ale tak jako moc nevydělává, ale ty vole. Tak jako možná není jako na velkém levelu, ale ty. Máme dalšího brainota, no to si děláš prdel. Ty, ale já jsem extrémně jako happy prostě za tady to, prostě, já nevím, ten, co má prostě úplně je hustý. Hrozně se mi líbí a prostě vydělává dost. Takže já se s vámi loučím, si se v tady tom videu se moc nic jako nedělo. Dostal jsem toho dobrýho brainota, ale chtěl jsem odzkoušet, jestli by vás to zase bavilo, protože minulý díl tak měl extrémně, jako bylo to nejvíc moje jako úspěšný video, jo. Takže pokud to bude tak 10 lajků a bude tu hodně zhlédnutí, což doufám předpokladem, tak natočím další video a budu tady ty videa natáčet aktivně na téhle hře. Takže já se s vámi loučím. Čau!